A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Prachař. Dovolíte jednu otázku? Ano. Je tady pan Odvárka, prosím vás? Je, no. Tak. Já jsem si zkoušel, jestli budete našponovaný, nebo tak. Nebyl jste, ale. Trošku, jo. Ne, tak je to dobrý, no. On je opálený, vypadá výborně, no. Jezdí k moři, no, on ví proč. No. Ale jezdíte k moři taky? Jo, jezdím, jo, málo. Protože teď, jak jsem četl tu statistiku, tak to moře, to je v podstatě základ toho přežití. Je, no, ale no, to je v mém případě, myslím, že tam už to moře moc neudělá, že už je to takový. To bych tam musel začít bydlet a nevím, čím bych se tam živil, takže... No, rybama, čím jiným. Je to varianta. To tam dělají všichni. Ale oni teď, já jsem to četl někde, že jak jsou, byla kauza ty brčka, ty umělohmotný, no. Jo? Že to jako jedli ty delfíni, že to hodně jedli ty brčka. A teď se to těm delfínům sebralo ty brčka a ty delfíni, jak byli smutný, tak se jim tam teď začaly házet ty jednorázový cigára. A to je prý daleko výživnější. Že to... Jo, teďko, co se prodávají ty jednorázovky? Takový ty, no, že je to i plný lity a oni jsou pak takový nabitý, ty delfíni, že to brčko tolik neudělalo. Ale tak v první řadě by se měla začít nějaká psycholéčba těch delfínů, protože jdou samej odpad, že jo? Je tomu tak, no. No, ale, no a Jakube, jak vám se daří, tak vy děláte talent, že jo, tady na Primě, jo, pak tu detektivku. Detektivku, talent, no, pak takzvanou televizní zábavu. Inkognito, nebo co to je? No, já jsem no, proč říkáte takzvanou, to je televizní zábava? Ano, je to televizní zábava, je, mě to baví strašně, já jsem se byl i v té televizi udat. Já jsem říkal, jestli mi nepřijde, že už je to, že to je moc, že to je kontraproduktivní, že jestli mě někdo nemá rád, takže už si to nezapnou, tak mi za odměnu ještě přidali jeden pořad, za což jsem teda rád, takže asi lidská paměť je krátká, nikomu zatím tolik nevadím. No. A vy se bojíte, jo? Vy máte tohle trauma, že vás lidi nebudou mít rádi? No, ne, nemám to trauma, ale že já sám sebe přestanu mít rád. To se na sebe nesmíte dívat. To nedělám, no, to já taky ale opakuju se. Opakuju se, už se mi stalo, že za mnou přišel ten stříhač a říká, tohle nemůžeš říkat, to si říkal v jiném pořadu. Takže ale vždycky, když se opakuju, tak si říkám, oni u toho stejně většina spějí, tak to tak nevadí. Je ale, to tak, je. Ne, ale druhá věc je, že to jako stačí, když se poprvé objevíte, tak už vás polovina diváků nemá ráda. Je tomu tak. A pak to jde o to, jestli některý zlomíte na tu stranu nebo na druhou, tomu nelze zabránit. Tímhle jsem se přestal úplně trápit. No, to nelze zabránit, no. A co ten talent, jak to jde? Jsou tam pořád talenty? Jsou. Já si každý rok říkám, že už ten pořad nebude znovu. Vždycky to je, tak já jsem rád, že můžu jít do Bratislavy na 10 dnů, to no. Tam mám rád. No. Vždycky se dívám, co jim tam za těch 10 let, nebo za ten rok, co jim tam vyrostlo za nový věžáky. Musím říct, že se v Bratislavě staví rychle, ne jako u nás, je to tam daleko progresivnější. No a oni jsou malí, to je hned postavený. Tak. To je pravda. Je. Ale mají teď prvenství, oni nevím proč, a mají tu touhu asi, aby viděli víc do Rakouska. Tak tam teď postavili takový velký mrakodrap. Jo, že já vím, to všechno vidět. V té jedné části tam. V takový jedný malý tam jako Manhattan dík, jako no. Takovej jakoby Manhattan, a aby viděli... Za 10 minut to je přechozený, no. Je to takový. A aby viděli vlíp do té Vídně, tak si to tam postavili, jo. No tak oni, tak to víte, to je, jak já vždycky jsem říkal, že se do Bratislavy blbě lítá a žertoval jsem, že ten pilot to letiště nemůže najít, ale on hlavní problém je, že vedle Vídeň, no tak ty velké společnosti tam přistávat nebudou samozřejmě, takže ta výhoda Vídně je zároveň nevýhoda, proto oni mají tendenci koukat, co se tam děje. Je to tak, no. No a navíc se... oni furt jako směřují na ten západ, takže Slovensko oproti nám, ty už jsou jednou nohou vlastně v Americe všichni, zvlášť teď po volbách, no myslím, že ale... Ale jo, vy komentujete taky fotbal, ne? Jsem koukal. Ne, já jsem jenom občas pozvaný do takového pořadu a protože tomu samozřejmě jako každý tady skvěle rozumím, tak mám co říct k tomu. No vidíte, mě tam zvali několikrát a já vždycky říkám, já tomu nerozumím, ale já tomu rozumím daleko méně než vy určitě. Tak já jsem takový... Vy jste slávista, vy to máte nějak v rodině, že jo? My to máme to. Dědeček byl slávista. Děda byl, no, táta, takže já jsem nemohl vlastně dělat nic jiného, ale jsem za to rád. Já jsem byl jednou na návštěvě na Spartě a tak jsem v duchu tomu dědovi děkoval, že vybral zrovna tenhle klub, že... Já jsem teda Spartan a... Nevadí. To nevadí. Já jsem Spartan, bo já jsem se narodil kousek od Sparty. Já vím, jako, že jo. No. Já to vím. A tak je to lepší mužstvo, tak proč bych fandil Slávy? Ale...
To je folklor, který musí být a ten je krásný. Ten je úplně nejhezčí. Akorát se to teď trošičku se to zmilitarizovalo, takže bych chtěl apelovat, že by se to tak jako vyklínilo zase. No. Ale už jsem o tom i mluvil, že mám pocit, teď jsem se po dlouhý době díval na Českou ligu, já si na to nějak, já podvody nesleduju, takže jasně. Jsem se na to nedíval. A to dělá policie, nebo nikdo, ale já ne. A teď jsem už měl pocit, že to začíná být trošku lepší. No, nemyslím si. Ne, teď jsou tam takový různý čachry s Varem, já samozřejmě... No s Varem, ale to jsou i v Anglii. To jsou, teď byla taková ošklivá kauzička. Ale... Ten offside, že jo? Ten offside, no. Tak u nás taky teď byl takový offside, který vlastně jako asi byl, ale předtím měla být penalta a to už nikdo nevidí. Pak ten VAR jako zbytečně moc do toho zasahuje. Je to zajímavé, jak lidi vymyslejí mechanismus, který má pomoct a v zásadě ho zneužijou jako všechno, no. No ale třeba v tom tenise to je střábí oko, tam je to jednoduchý. No je, ono by stačilo, kdyby na každý stadion nainstalovali takový kamery, jo. Oni to mají, myslím, v Jižní Americe, to má i druhá liga, ale u nás se tvrdí, že to je drahý, jo, že to nejde. Ale před každým zápasem máte úplně perfektní jakou projekci na tu plochu těch sponzorů. To jde, ale ta offside line jako nejde. To by vyřešilo spousty věcí. Ale v Británii to mají ještě vyřešený, oni mají všechny kamery na všechny diváky. Jo? Jo. Takže vy tam jeden v davu uděláte nějaký čurbes a oni hned vědí, který to je. Soud dělají rovnou na stadionu, takový ten rychlost. Ano, a tam vám vezmou permanentku, na kterou se v Británii čeká, no to byste musel mít od dědečka. Ano. O tu přijdete, nebo už na fotbal nesmíte. Ale mně se tohle líbí. To no bych mně taky se to líbí. To se mi líbí, protože pak člověk může jít s dětma, že jo, to je pěkný. No a vy máte taky holčičku 5letou nebo kolik? 6, teď bylo, 13. září bylo 6, no, to mám, to je krásný. Už se mnou byla na fotbale taky dvakrát. Jo, no a byla šťastná, od té doby se mě, pokaždý, když se vidíme, tak se mě ptá, kdy půjdeme znova. Hrozně si to zamilovala. No, ona vás možná nikdy nevidí, než na fotbale. My se vídáme hodně, ale já mám takovou představu, že tam chce chodit. Myslím, jo. Že to není její touha, ale já si to myslím. Třeba ne, a tak ono je třeba prostě holce to ukázat pořádně, třeba v tomto zalíbení najde. Ale já tam s ní chodím hlavně, proto máme takovou domluvu, že ona, když má jako přetlak a chce mluvit prostě, tak máme domluvu, že mi to může šeptat do ucha. A pak máme druhou domluvu, že na fotbale může trošičku sprostě, tak možná proto tam tak ráda chodí. Jo, ona se chodí vyčistit vlastně na ten stadion. Přesně, vyčistit si dětskou karmičku. Tam vždycky na té slávě vytřepem a jdem domů a spokojený. No tak já vám to trošku závidím, já dceru neměl, ale zase až bude starší, tak to budete závidět vy mě, že jsem dceru neměl. To je pravda. No. No, tak je to taková nepříjemná věc. Tak oni jsou na tatínka fixou. No nepříjemná věc. Tak jako... Tam... Podívejte, každý chlap to posuzuje podle sebe a proto se z toho většina mužů hroutí. Protože... Už můžu, jo? No, můžu. Teď až mě vyschlo. No, takže... Ale tak je to hezký a ty holky s tím tátou, to je úplně něco jiného a oni taky na těch otcích lpějí. Teda já to znám z vyprávění jenom. No. No a vztahově jste na tom teďko v klidu, jako jo? Jo, je to... To v pohodě, jo? Jo, je to v pohodě, je to daleko klidnější než kdykoliv jiný. Než kdykoliv, no tak on čím je... Ale... Takhle, je čím je celku... člověk starší, tak je to čím dál klidnější, to uvidíte, až to končí úplným klidňákem. Pak už i kolem vás jsou všichni klidní. Takhle, snažím se o vnitřní klid, no tak nedaří se mi, ale dělám pro to maximum, no. Ale ano, musím říct, daleko, je to teď daleko klidnější, než kdy předtím. Jo, to jo, no tak já jsem vždycky zahlíd jenom nějaký fotky nebo tak. No tak vy jste byl tak trošku přímo v tom ohni, bych řekl. No. Byl jsem ve ohni, no, byl. A ještě když jsem měl pocit, že to jenom dnoutá, tak jsem se sám polil petrolejem. Jo. A vy jste to... Malinko zvednu. No jasně, jo. No ono to je hned a všechny ty média, ty jsou šťastný, že jo? Už mají zase z čeho týden žít. V určitém věku jsem měl takový sebevražedný sklony a zlepšuje se to. Zlepšuje se to. No a trošku se léčíte hlavu nějak? Hlavu? No jako jezdíte si někam relaxovat nebo něco? Jo, jezdím na ryby, letos jsem tam byl jednou a potom... vařím někdy u toho odpočívám. Jo, vy jste člověk, který vaří. Jo, vařím, protože já když vařím... A ono toho... hodně chlapů vaří. Jo, já to mám hlavně, že když vařím, tak se toho nadejchám a pak to nejím, to je obrovská výhoda. Protože jinak bych furt Ale jako vy vaříte, cokoliv si zamanete, jo? No, já mám takových pár věcí, které furt dělám dokola, ale já mám rád, když je to pracný, že? Jo, i máte rád, když je to pracný. Jo, že třeba mám rád buchty dělám, protože to trvá dlouho, než se to zadělá, pak se to plní. Tak jídlo, člověk... který se dělá dlouho, sem ne, asi 15. No. Ne, člověk,
u toho tak příjemně... Ale člověk u toho tak příjemně stráví čas a zapomene na všechno, takže u toho já relaxuju. Ne, no tak já takových chlapů pár poznal, oni opravdu to mají jako relaxaci, já si to vůbec neumím představit. A vařej většinou moc dobře. No. A jako těšej se na to, že si u toho užiju. A to vůbec nechápu. No, ne, to je to fakt uvolňující. Pak občas cvičím na bubny, akorát otec mojí dívky, tam, kde jsem měl bubny, tak teď on udělal přípravnu a peče tam dorty, takže já jsem s těma bubnama musel vysmrdět, takže teď necvičím tolik. No, no zase výhoda, že máte výmluvu, proč necvičíte na bubny, protože to teď nejde, že? Nejde to, přesně jak říkáte. No, když to nejde, tak to nejde, ale tohle to, že ty chlapi vaří, já jsem se nad tím moc krát zamýšlel, co to ve mně je, že já vůbec k tomu nemám tu inklinaci. No ne, to vůbec nevadí. No, a teda pracně jsem si našel partnerku, která to chápe výborně. protože ta má ten parametr, že se nesmí vařit díl, než se to jí. Tak tomu rozumím. A míjíme jako psi rychle, takže... Nedávno jsem si zašel, jako, že se vylepším těm 40, tak jsem si zašel na takovou, jako, takovou dietu, která opravuje to metabolismus a to všechno. A teď mi to nadávkovali, to jídlo poslali to do Německa, pak mi to vrátili, nadávkovali mi to. A tam byl takový návod, co mám jíst a co nemám. A tam bylo napsáno, že jídlo každých 5 hodin se jí a jídlo musí trvat maximálně hodinu. Jo. Tak já jsem měl po 35 vteřinách hotovo a pak jsem tu hodinu díval do toho prázdného talíře, abych dodržel tu lhutu. No a já mám ještě neurozu, že se bojím, že už jídlo nebude. Nikdy. To je další věc. No. Takže já chci mít takovej ten tlak z přejedení a ten mi přinese pocit, že už naopak nikdy jíst nebudu. Já jsem dřív dělal to, že jsem něco uvařil a dal jsem si málo a pak jsem si 12krát přidal. A to už jsem úplně zalodil a koupil jsem si takovou velkou mísu. A do té to tak nějak nakladu, abych necoural. Ano, no to člověk tak dohledí. Na druhou stranu je pravda, že máme tendenci se přežírat. Já taky žeru na nervy někdy, to máte taky? Na nervy? No. To dělám. No, něco rozčilí, tak já tam něco pošlu a hned se uklidním. Je to tak. No. Já jsem si pořídil kvůli tomu noční stolek zase, abych necoural, no, takhle. Že to má člověk. Aha. A spíte v sedě nebo v leže? No. Že jste spal u toho spolku. Záleží, kolik toho před spaním vysaju, jestli jsem pak schopný se ještě jako narovnat. To je jediné. A vy taky jíte večer? Je jim rád. No, no, no. To je daný ale tím showbiznisem a tímhletím, že jsou ty představení, koncerty a to. Člověk přijede domů. Přesně, a je plný energie, probuzený. Ale proto já rád jezdím taky na Slovensko, protože oni mají takovou speciální značku baget a vždycky, když tam jsem, si to vozím i domů. My jsme hráli někde v Bzence, já jsem nelenil a přejel jsem hranice, tam jsem to koupil a zase jsem se vrátil. To je fakt jedna z nejlepších věcí, co mají na Slovensku. Opravdu? Jo, takový. Já vám pak řeknu tu značku. Jo. Zní to trošku francouzsky a mají výbornou s takovou s chili majonézou a s debrecinkou. No a to vy k tomu máte hluboký vztah. Týhle bagetě, jo. Ale já to chápu. A tyhle ty pečiva a chleby, to je hrozně důležitá věc. Strašně důležitý, no. Ono to krásně zahltí střeva, že jo. A můžete to rvát suchý klidně, jo. Když je nouze. A navíc ten lepek a to všechno ve vás prej vydrží i 14 dní, že to je takový... Jo, že člověk takový zalepkanej malinký. No jasně, zahlcenej, těší, cítíte se jako těžkej, unavenej, samý výhody. No a z hlediska toho, vašeho televizního působení, co tak máte nejradši z těch všech věcí, co děláte? Asi to hraný, ne? No, hraní, jo, ale mě baví ta, jak se říká, ta televizní, mě to baví ta televizní zábava. No to chápu, baví. No. Mě to baví. No. Člověk přijde, jo, vlastně jenom přijde. A teď to bude. A teď to jako bude, a když... No to mu rozumím. A když se jako dokážu třeba u toho pobavit i sám sebe, tak to je vlastně to nejlepší, jo. No to já taky v nouzi, když už nic, tak se pobavím sám. Ale... Ne, tak já mám 12 historek, 8 vtipů a ty variuju mezi sebou, víc, už toho nenazbírám. No na tohle to, co jste navařil, je ohromný na to, co máte málo surovin. Jak z mála se dá. To je ta dovednost. No nicméně, no ale tak zase pěkný, že se to střídá, že hrajete, i máte tu zábavu, i ten talent, to zase je něco jiného. Ten talent, já jsem pak potkal pár těch lidí z těch talentů. Já taky, jo. A je dobrý se k ním chovat slušně, oni si to pamatujou. Pamatujou a jo, je to tak. A pak jsou taky nějaký, teda kterým se chováte neslušně, si to pamatujou ještě víc. Jako. Já se snažím tak ponížit někoho, tady to nejsnažší, no, tak já se vždycky snažím být milý, když přijde člověk, teď tam byl takovej chlap, já jsem myslel, že nikdy nic jako on už mě nic nepřekvapí a on řekl, že se oběsil, jestli se na to chcem podívat, jo. Jsou takový prostě věci, no. A to by mě zajímalo, vám on, říkal tohleto? No a on to udělal omylem, no. On chtěl udělat takovou jakoby srandu pro rodinu a vymklo se mu to.
Vymklo se mu to? No, vymklo se mu to, to je... Prostě se stane někdy, že člověk chce nějakou srandu a vymkne se to, tak on se oběsil. No tak ona sranda s věšením je divná, ne? Je, ale on si to jako připravil, že tu rodinu potěší, ale protože se nudil u grilování, tak si to šel vyzkoušet a cvaklo mu to ty tepny, tak tam visel. Po 15 minutách přiběhla žena, zkusila ho jako sundat, tak to s ním trhlo ještě víc, no a já jsem se ho pak ho nějak... Tohle si půjde ven, ale historka. Oni ho potom jako oživili, jo? Jo. Oni ho oživili. Opět jste to zachránil, no. Byl asi 5 měsíců byl v nemocnici a jo, já mu budeme říkám, končit, Jakube, no, jo? Dál. A já mu říkám, a já se ho ptám, jsem se ho ptal slušně v tom pořadu, jo, jsem jasně, se ho ptal. No jasně, no jak jinak, když je polomrtvý. Sebevraha jsem se ptal slušně, říkám mu, jestli to na něm nechalo nějaký následky a on mi na to odpověděl, nie, prečo. No tak... Takže teď jsem prozradil, že to je Slovák. Tak to je ta druhá dobrá věc, kterou mají na Slovensku. Takhle, já jsem vám chtěl říct potom, jak jste si tady dneska hezky užil ten večer na Slovensku, teď nějakou dobu nejezděte, jo? Jakub Prachař!